Vy neumíte zpívat. Já si myslím něco jiného. Vy si myslíte, že viete zpívat? Ano. Něče pozitivné povedzte. Jako, hele, miluju tě. To bylo dost pozitivné. Ďalšie skvelé vystúpenia. Vy ste jedné z mojich top favoritov. Wow. Vás pobavia. Mne v živote nedohnali k slzám. Aj rozplačú. To bolo tak krásne. Česko-Slovensko má talent. V stredu o 20:40 na Jojke.